neskutečně těší, že na dnešní den dorazilo skoro dvakrát tolik účastníků než v ročníku 2016. To jsem nesmírně rád. We're happy to see such a big group of people on our F5 forum in Prague. It is a global event and we are focusing to deliver maximum useful information. Really pleased with all the interaction we had around digital transformation. I see that there is a lot of vibe here in the Czech market. Společnost Cisco Systems je velice ráda, že se mohla F5 fóra zúčastnit. A to hlavně z důvodu, že cítíme tlak na, řekněme, integrovaná řešení a právě přínosy Cisco a F5 integrovaných řešení zajímají návštěvníky tohoto fóra asi nejvíce. Z mého pohledu hodnotím účast velice pozitivně, nejen proto, že tu poznávám spoustu známých, ale i neznámých tváří. Hodnotím ji pozitivně i z toho důvodu, že vidíme sami smysl právě ve spolupráci s dalšími technologickými partnery. Že my jako jsme na globální úrovni s F5 už dlouhou dobu. Tady jsme poprvé, líbí se nám tady moc, určitě přijdeme znova. Na F5 fóru jsme rádi a myslím, že budeme i nadále na takovýchto akcích participovat. Děkujeme. Myslím si, že F5 fórum je zajímavá akce, je pro nás dobré a důležité, že tady můžeme být vidět, můžeme se tady potkat s dalšími partnery a zákazníky a vlastně potvrdit to, že jsme partneři a že máme mnoho oblastí, kde můžeme spolupracovat. My s Anektu jsme rádi, že se toho můžeme účastnit, protože my právě poskytujeme nad platformou F5 spoustu bezpečnostních služeb, doplňkových, řízení incidentů, rychlé reakce, rychlá kontrola bezpečnosti aplikací a podobné služby, na které často zákazníci nemají dostatek vlastních kapacit, dostatek vlastních lidí. Děkujeme, že se můžeme účastnit F5 fora v Praze. Společnost Flowmo Networks, původem česká společnost, máme príležitosť hovoriť s partnermi, zákazníkmi, predstavovať spoločné riešenie so spoločnosťou F5 zamerané na DDoS ochranu. Velice se mi líbí tady ty prostory a organizace. Super je letos návštěvnost, kdy v poslední době máme s konference má velké problémy. Takže ta spousta lidí tady opravdu dělá super atmosféru. F5 Forum je pro nás jako firmu Simak, Technik Česká republika, to gold partner společnosti F5, jedním z stěžejních akcí, které F5 provádíme. Účast na příštím ročníku F5 Fora pro společnost Simak je naprosto jasná. Budeme se účastnit. Na F5 fóru jsme poprvé a moc se nám tady líbí a zvažujeme další účast v dalším roce a momentálně se snažíme co nejvíce rozvíjet vlastně právě ten směr, který razí F5. F5 fórum je pro nás skvělá příležitost potkávat se zákazníky a partnery a neformálně diskutovat příležitosti, možnosti a další rozvoj v oblasti bezpečnosti. Forum is really key incentive for F5 in European level and Prague is and this region especially is really key area for us. Já bych chtěl poděkovat partnerům naší akce, bez kterých by se tato konference neuskutečnila. A to především partnerům platinovým a zlatým, společnostem Cisco, Microsoft, Actinet, Red Hat a Trend Micro. Co nás velice těší, tak je první feedback, který od našich partnerů máme a ten je veskrze pozitivní, co se týče kvality akce, počtu účastníků a dá se říct i všeho ostatního. Věřím, že jsou spokojeni do té míry, že budou našimi partnery i v příštích letech.